Tak, jsem v té osudné zatáčce a nečeká mi tu Heidrich s Kleinem, ale pan Čvančara s Janíkem. Takže představme si, že 27. května 1942, čas 10.35. Jak se liší to, co tady vidíme, od těch poměrů, od toho situování té zatáčky předtím? Tady v podstatě není nic původního. Jediné, co tady zůstalo původní, je vlastně ta trafostanice, kterou vidíme tamhle prostě za stromy. Možná dům nebo budova vlastně toho Prometea, vlastně toho nakladatelství nebo vydavatelství. Ta zatáčka byla malinko výš, takže to tady vlastně celý předělaný. Chybí nám vlastně i tramvajová trať, která šla z Holešoviček semka na ulici, vlastně na křižovatku ulic v Holešovičkách a Kirchmajerová. A kde stály v té zatáčce? Jak tehdy byly postaveny? Gabčík byl v tom horním ohlubí té zatáčky a Kubiš byl pod ním. No, odsud přijížděl vlastně Heidrich. Je pravda, že ta zatáčka byla ostrá. Takže když Gabčík stál nějak v ohlubí té zatáčky, tak neviděl přesně jako na tu cestu do těch kobylis, tak pravděpodobně musel vždycky prostě vycházet jako do vrchního ohlubí té zatáčky a koukat, jestli ten Mercedes jede nebo nejede. Ono, když se koukneme na tu animaci, moc tam nebylo vidět. Jak vůbec měli šanci se připravit? Je možný například, kdyby se přesunul na druhé stranu, poté co by viděl Gabčík Heidrichovo auto, urychleně přešel na to své stanoviště? Není to doloženo, my se spíš držíme těch faktů, jo, že ten plášť odhodil na té straně prostě ty zatáčky, byl tam i ten samopál. Není potvrzena ani jako třetí osoba, že by jim dávala právě nějaký signál, že už vlastně ten Mercedes se blíží, jo. Takže žádné zrcátko. Ono tenkrát taky bylo zataženo, takže to ani nešlo prostě jako podat nějaký signál tím zrcátkem. Teď jsme se přesunuli na střelnici SSK Čelakovice, aby jsme si něco pověděli o tom, co Gabčík a Kubiš a naši ostatní parašutisté nejenom užívali za zbraně, ale starými prodělali výcvik. Ve Velké Británii navázali na střelbu a výcvik s takovýmito tehdejšími standardními britskými puškami Lee Enfield, ráže 303 British, pochopitelně z bodáky, a také kulomety stejné ráže, legendárními Brenny. Naši parašutisté prodělali i výcvik s takzvanými zbraněmi nepřítele. Od Parabelly P08, tehdy úplně nové pistole P38, klasického německého samopalu armádního MP40, nebo opakovací armádní karabinou Mauser 98. Naše pare výsadky, vysazované do protektorátu, byly tehdy připravovány i v rámci technik neozbrojeného boje, sebeobrany, pomocí likvidačních technik v kontaktu. A to nejenom holou prázdnou rukou, ale i takovýmito dýkami, které v podobných pouzdrech pro své mise dostávaly. Další částí průpravy našich parašutistů byl tzv. Demolition training a i průprava v používání házení granátů a vůbec užívání výbušnin obvyklých britských armádních složkách. Další průprava byla cílená na užívání zbraní krátkých, například takovýchto revolverů používaných v britských ozbrojených silách a zejména pak takzvaných automatických pistolí, zde nejvíce užívaných našimi parašutisty Colty Hammerless Pocket 1903. Tato zbraň ráže 7,65 bezkohoutová byla nakoupena ve velkých počtech na americkém civilním trhu a v rámci pomoci USA, Británii dodána v nemalých počtech a pak užívána právě pro paravýsadky SOE. Jinou zbraní, která byla součástí výcviku, byl tento americký legendární samopal 45 ACP Thompson. A to na jak tehdy 20-kové zásobníky, tak ještě takové ty gangsterské
na 50 kusů. No a dostáváme se ke zbrani, která měla v té zatáčce, kdy číhá Gabčík s Kubišem, na zastupujícího výského protektora Prim. To znamená Sten Gun, zde Sten MK2, tehdy velmi úsporně vyráběná, laciná a tehdy úplně nová zbraň. No vraťme se zase zpátky do té zatáčky. Jsou i hypotézy, že jednak neměl Gabčík vůbec ani střílet, a nebo že měl střílet až po Kubišově bombě, která zpomalí a nebo zastaví to Heidrichovo auto. Otázkou je, že ty současné 3D modely ukazují, že to vlastně by bylo méně pravděpodobné, anebo dokonce nemožné, protože Kubiš je daleko pod Gabčíkem v té zatáčce a vlastně by už Gabčík ní neměl na co střílet. Ty výsadkáři musí být připraveni tak, že prostě použijí vlastně ty své zbraně současně. Jak Gabčík, že prostě vystřelí ze svého samopalu, tak Kuby, že použije svoji bombu, protože to měl odjištěnou a musel mít připravenou prostě vlastně kvrhnutí. Takže ten útok musel probíhat současně. A ono také potom Gabčík by měl v linii střelby na Mercedes dokonce pod sobou Kubiše, takže těžko by střílel na Mercedes, který potažmo, jak jsme si říkali, vlastně už za ohybem zatáčky ani nevidí. Jako samozřejmě Kubišovi se pomohlo, že vlastně ten vůz dobržďuje, myslím vlastně toho hodu, bylo prostě hodit tu bombu dovnitř do toho kabrioletu, kde by vlastně ten smrtící účinek byl prostě jako mnohem vyšší, než když jako vám ta bomba vybuchne před tím vozem nebo kolem toho vozu. Proč si naši parašutisté nevzali zbraň, se kterou měli zkušenosti? Měli s ní i výcvik, to znamená samopaly Thompson ráže 45. Nejenom, že měli o mnoho větší kapacitu, to znamená mohli využít i tehdy zavedené 50 rané zásobníky oproti zásobníku na 32 ran Stenu, ale měly by nesporně funkčnější a spolehlivější zbraň, než byly, jak jsme se zmínili, tehdy velmi málo vyzkoušené, krátce zavedené, tehdy vlastně nové samopaly Sten. Mopal Thompson, co by udělal s říským protektorem? Na likvidaci posádky ve vozidle. By to byla asi ideální zbraň. Odpovědí může být jednak skladnost. Po slínutí opěrky ze samopalu Sten Gun dostáváme velmi kompaktní, malou, dobře uschovatelnou zbraň. Navíc ze schopností, pokud vyšroubujeme přední část, uschovatelnou někam takto do aktovky, jak to právě Gabčík po sejmutí té opěrné části měl. Ovšem, ona, ta pažba, ji lze sejmout velmi jednoduše šroubovákem a zde adjustačním tlačítkem i ze samopalu Thompson. A když tak si po složení té zbraně zas ten rozdíl v té kompaktnosti není tak velký. To znamená schopnosti zbraně ukrýt se ten Gabčíkův pavodě. A důvodem volby SOE tehdy pro naše paravýsadky, tedy proč si nevzali takovýto Thompson, byla nejenom ta nekompaktnost a už nemožnost další rozložitelnosti té zbraně pro uschování a transport, ale také hmotnost. Protože, jak vidíme, skoro 5 kilo váží s velkokapacitním zásobníkem ten americký Thompson, zatímco Sten Gun se zásobníkem s kapacitou 32 ran váží něco přes 2 kg. Takže i to bylo důvodem určitě pro volbu té zbraně. Zase jsme v té osudové zatáčce. Stále vidím tu scénu Segvencova atentátu. Jak ten Gabčík takto skáče před ten Heidrichův Mercedes. Mohlo to tak být? Nemohlo to tak být. Gabčík skutečně celou dobu stál v ohbí chodníku a nesestoupil z něj a čekal je, až se mu auto dostane do palebného pole. Proč to tam ten sekvenc dal? Já jsem o tom s panem Linzerem mluvil a on mi říkal, máte pravdu, já jsem znal
tu zprávu gestapa, ale já jsem režisér, já to musím rozpohybovat, tak jsem osobně instruoval pana Mrkvičku, aby to takhle udělal. Takže žádný skákání. No, protože to auto by ho smetlo. Jasné. By to, nejlogičtější by bylo prostě útočníka před. Takže znova na střelnici. Podobná diskuze běží o tom, proč že si nevzali na místo těchto 765 kód třeba Browning HP35. No, je to jednoduché, protože žádné Browningy HP35 tehdy v britské armádě zavedeny nebyly, míněno roku 41-42. A ty, které byly později vyráběné v Kanadě, přicházejí až úplně koncem války, to znamená rok 44-45. Tak pojďme se vrátit zase do té libeňské zatáčky. Zajímavé pro spoustu lidí může být, že naši parašutisté při té základní přípravě vystříleli až směšný počet nábojů. Hovoří se o dokonce 30 kusech. A dokonce jsem četl, že Gabčík nesplnil střeleckou kvalifikaci. Jak to teda vlastně bylo s jejich výcvikem? No tak hovoříme skutečně o základním výcviku ve Skotsku, který byl standardní úplně pro všechny dobrovolníky, kteří se přihlásili k tomuto výcviku a do parakurzu, který následoval. A je pravda, že střeleckému výcviku tam nebyl ani nemohl být dán náležitý prostě prostor a čas, protože kolikrát ti vycvičení parašutisté třeba čekali na svoje nasazení až třeba na rok 1944, jo? Nebo, jo? Takže to probíhalo neustále nějaké výcviky. Ale to je pravda, že dokument, který máme od majora Younga zachovaný v hodnocení Gabčíka a Kubiše, tak by si člověk řekl nic moc. Ale už nemáme dokumenty ze zdokonalovací stanice Velazis, kde byl instruktorem ze Stenganu Rudolf Hrubec, ale už zde byli přítomní i britští instruktoři Fireburn, spoluauto slavného nože Commandos. Jak vlastně Gabčík a Kubiš tedy dle dokladů, kterými byli vybaveni, vyskočil a strnat byly své zbraně cvičení užívat? No ty pistole, to znamená kouty, pokyt. Pokyt znamená kapsa a oni je prý v kapse také nosili. A hmrles? Díky tomuto bezkohoutovému řešení prý spoléhali při nabité pistoli i na tuto dlaňovou pojistku. Dokonce prý, dle čerstvě poválečných výpovědí našich parašutistů, byli trestáni jakousi pokutou za to, že pistol neměli nabitou, to znamená nataženou s nábojem v komoře, a že toto někdo opomenul. Stříleli buď jednoruč, ale vzhledem k tomu, že právě Gabčík s Kubišem těsně před svým seskokem do protektorátu měli speciální kurz u Farbajma. Dle jeho brožurek z té doby je vidět střelba s oboručním držením. Takže lze předpokládat, že oni oba dva mohli v akci své kouty takto držet oběma rukama. Byli učeni střílet vždy po dvou ranách. Zmiňováno v materiálech z té doby. Jinak, že instruktoři našich parašutistů doporučovali užití zbraně co nejrychleji, dokonce bez míření, instinktivně. I o tom jsou hodnověrné zprávy. A jak se používal samopal Sten? Ten podle dobových brožurek se držel v přední části, tak aby se nevylamoval zásobník. A na úkol, míněno útok na Reinharda Heidricha, si Gabčík opěrku z něho sundal. Tak a jsme zase na místě tady tehdejšího útoku. Jak to vlastně bylo s tou Gabčíkovou opěrkou? Řezala se nebo se jen do duše sundala? A taky kde vlastně skončila? Typ samopalu, který použil Gabčík, nebylo třeba řezat, stačilo palec zastrčit, vysunout. Takže to je jedna věc. Tu opěrku s sebou z tohoto důvodu neměl. Uschoval ji u svého bojového spolupracovníka Oldřicha Frolíka,
kde pak v září 42 gestapo ji našlo ještě spolu s dalšími předměty. A oni ji fotili potom na tom samém Steingaru? Dokonce ta fotografie se zachovala. Pojďme si to prakticky vyzkoušet na střelnici. No je zvláštní jedna věc, že někdo tvrdí, že pesto opěrky, tedy za sundanou porou, již tento samopal buď vůbec nestříví, anebo se dokonce při střelbě rozpadne. No uznejte, byla by to velká ostuda, velká blamáž, kdybychom my zde dnes zjistili, že Gabčík s Kubišem si připravili tak úkol, že pokud by Gabčíkův samopal střílel, tak by se rozpadl. Uvidíme za chvilku, jak to dopadne. Proč Gabčíkův sten toho dne v té zatáčce nestřílel? Hypotéz je mnoho. Začněme tou nejméně pravděpodobnou. Gabčík prý nestřílel proto, že tehdy jeho dívka mu z náboženských důvodů toto vymluvila. A on prostě, když mířil tváří tvář na Heidricha, nezmáčkl spoušť. Dalším důvodem, proč Gabčík prý nestřílí na auto, v kterém sedí řízký zastupující protektor a řidič Klein, je to, že právě zjišťuje, že za tímto vozidlem je tramvaj. Tramvaj plná lidí. Zastavil by se Gabčík v takovýto moment? Nemíníme, zda by snad chtěl či nechtěl nikoho v tramvaji zastřelit a ohrozit místní lidi. Ale lze se domnívat, i podle dnešních poznatků, že pokud jste u tak důležitého úkolu a míříte na tak důležitý cíl, za ním prostě nic díky tunelovému vidění nebudete vidět. Zase jsme v té osudové zatáčce. Gabčík odrazuje plášť. Měl v tu chvíli, či neměl, za svým cílem, to znamená Heidrichem v autě, tu tramvaj. Protože ty 3D modely, současné, moderní, ukazují, že tam být nemohla. Ty současné výzkumy ukazují tak přesně, jak říkáte. Ovšem, ty fotografie, které známe, kdy tramvaj je poněkud vepředu, tak posloužily kdysi jako k hypotéze, že Gabčík nestřílel kvůli cestujícím v tramvaji. To s tímto se vylučuje a je to i trošku logický takový nesmysl, že by v tu chvíli myslel na něco jiného, než na tu samotnou střelbu. Další důvod hovoří o tom, že Gabčík svůj Steingun neměl natažený a předpokládal po ohození pláště, že ho teprve natáhne, ale ouha, zde je taková pojistka, kterou velmi snadno si zajistíte. Natažení závěru v té přední pozici, to znamená samopal, natáhnout nelze. No pokud by se toto stalo Gabčíkovi, byla by to velká blamáž. Ale člověk je bytost chybující a například dost našich policistů, ač mohou nosit náboj v komoře, nosí svoji zbraň nenataženou s tím, že až na ně poběží někdo se sekerkou, teprve stasením zbraně svoji zbraň budou natahovat. Takže vyloučené to možná není. Někdo tvrdí, že jak odhazoval Gabčík ten baloňák, nataženou tu kliku závěru přehodil do jakéhosi slepého zajišťovacího ramene. To znamená, že pokud pak mačkáte, tak pochopitelně zajištěný závěr tímto způsobem dopředu prostě nepoletí. Zkusím to udělat úplně cíleně. Tak to vzal a tak to, že bych jí tam dal. Ale byl to teď hodně, hodně úmyslný úkon. A já se bojím, že nějakou náhodou odhazovaným baloňákem takový tlak a zejména takové zaháknutí toho závěru nedosáhnu. K dalšímu. Někdo zastvrdí, že si Gabčík v osudnou chvíli svůj zbraň, svůj stand prý zajistil. Což ale moc nejde, protože na jednu stranu jsou dávky a na druhou stranu jsou jednotlivé. Takže takto
zajistit zbraň rozhodně nešlo. No, tak též se moc nedá věřit tomu, že by snad Gabčík v obavě, aby si snad nějak mimovolně nechtíc neumyslně nevystřel, zajistil takto závěr v té zadní poloze v tom svatém rameni. Ukryl si někde Stengán pod kabát a po odhození toho pláště buď opomněl, že nemá klasicky nataženo ve střelby schopné poloze, anebo že by se mu již nepovedlo tuto kliku do té polohy k tomu výstřelu již dopravit. Jako další příčina, proč Gabčík se svým stenem na Heydricha nevystřel, je uváděna špatná montáž samopalu sten, která probíhala v aktovce po slepu, po hmatu. A navíc aktovka byla v té době takto nějak toná sena nebo slámy. A jsme zase v té zatáčce. Měl Gabčík v aktovce trávu nebo neměl to seno? Já se domnívám, že v tomto případě je třeba věřit německým dokumentům, kteří jasně hovoří o trávě v tašce, která zřejmě byla používána pro králíky. Výsledkem ale ovšem mohlo být, že při té montáži se systémem koudele v závitu nějaká ta tráva dostala do přední části a potom v ksace takováto hlavně nebyla dokonalá a tudíž by při spuštění závěru a zamýšlené první ráně úderník zbraně nedosáhl na zápalku náboje. Takže imitujme tu trávu v tom závitu. No, teď už jsem skončil, dál nedotáhnu. Zkusme Sten Gun. No, dopadl bych jako Gabčík. A dokonce jsem si tu vyrobil věc, pojďme se kouknout, ten spříčený náboj, o kterém se my dále budeme bavit. Další eventualita. Zbraň, pokud by byla naolejovaná, to znamená trošku lepkavá, nějaká část té trávy, že by se takto třeba dostala do komory. Co by to způsobilo? V tom skládání zbraně, jak jsme povídali, po hmatu, ta skrytá kompletace, jak by se projevila. No, pojďme to zkusit. No, a máme tam znova ten spříčený náboj, to znamená definici něčeho, co zde ještě ohledně tohoto příběhu zazní. No, náboj se nám tentokrát s tou trávou zasekl tak, že rukou nešel ani ven, a teď ho musím takto utemovaný dokonce rvát ven nástrojem. Takže těžko by i Gabčík takovouto závadu někdy mohl ve svém samopalu odstranit. Jak se povídá, smůla nikdy nechodí po horách, ale po lidech. Jeden čas se zajásalo, že je ohledně hypotéz, proč Gabčík nestřílel, nebo jeho sten nestřílel, vyhráno. Totiž archivář pan Vojtěch Šustek svého času našel hlášení. Protektorátní policista tvrdil, že při ohledávce toho místa činu byl nalezen spříčený náboj. No, my si ale můžeme vyhodit otázku. Co to je z hlediska toho, co viděl, z hlediska dojmu nebo názvosloví spříčený náboj? Vemme si protektorátního policistu, který neviděl nikdy ne Sten Gun, ale žádný samopal. A neviděl vlastně tehdejší nějaké zařízení, které střílelo ze zadní polohy závěru. To znamená, co to tehdy mohl pro něj znamenat spříčený náboj? No, představte si, že jako ten protektorátní policista přijdu k tomu ležícímu Sten Gunu, zvedám ho, možná přijdu na to, jak ten zásobník vyjmout a zatáhnu za to táhlo závěru. Vypadne mi celý náboj, no co řeknu, hele, byl tam spříčený náboj. A přitom příčinou mohla být vadná zápalka, která se neiniciovala,
Ona ta válečná produkce firmy Kinoch těch britských muniček nepatřil určitě k nejspolehlivější. Zajímavé je ještě svědectví jedné civilní osoby, která tam byla dávno ještě před tím protektorátním policistou. Ten člověk brzo po válce u výslechu tvrdil, že takto tam ležel ten Sten Gun a on ho lehce pootočil nohou a viděl tam prý zpříčený náboj. No, viděl to samé, možná co ten protektorátní policista, ale pojďme se podívat, co možná viděl. Co je vidět v této fázi? No, on je tam vidět náboj, který je v zásobníku. Z jednoho důvodu, protože ten samopal je takto natažený a střílí ze zadní polohy závěru. No, možná již byl samopal znovu zprovozněný a možná to byl náboj, který byl ve vývodce zásobníku mírně posunutý, kdo ví. Příčinou prý, která může hrát roli, proč takový příčený náboj u Sten Gunu vznikne, je to, že se naplní zásobník prý na plnou kapacitu, to znamená 32 kusů. No a prý, aspoň se tvrdí, pokud naplníte na plnou kapacitu, ono, při posledních nábojích si musíte dokonce vzhledem k tuhosti pružiny ve Sten Gunu pomáhat takovouto plničkou, může dojít k tomu, že pružina drží ty první náboje takovou silou, že závěr nemá prostě sílu vysunout ze zásobníku a umístit správně s potřebnou razancí do komory. Ten závěr už je tam zabržděný tím vyndavaným obtížně nábojem. A jsme na místě té události, toho útoku. A já se tady zeptám, jak to bylo s tím přeplňováním zásobníku a možností závady Sten Gunu? Vám snad parašutista Pernický říkal, že existovalo nějaké doporučení neplnit na plnou kapacitu? To přímo říkal on, když cvičili v roce 42, takže tak zhruba v únoru 42 přišli na to, že nedávat do zásobníku tu předepsanou kapacitu 32 nábojů, ale dejme tomu o 4, 5, 6 nábojů méně. Zvláštní je, že brožurka zde dobová z roku 42 mluví plňte do kapacity 32 kusů. Zde taktéž z roku 42 totéž doporučení plnění do plné kapacity 32 kusů. A nejzvláštnější na tom je, že brožurka z roku 44 z konce války, kdy tyto zbraně již nebyly ničím novým, byly vyzkoušené, bylo s nima mnoho a mnoho zkušeností, písemné doporučení plnění do počtu 32 kusů. Takže těžko říci, kde ty pověsti o doporučení plnění ne do plné kapacity vznikly, ale písemnou formou rozhodně nikde uvedeny nejsou. Dle někoho je to tím, že se prý drží tento samopal za zásobník, to znamená pákou za zásobník, se mění jeho úhel a to se negativně projevuje při sbírání náboje směrem do komory a může zapříčinit takovouto závadu. Pojďme zkusit teď maximálně páčit zásobník, to znamená nedržet takto za přední část, jak se i v brožurkách doporučuje, ale nesprávně naprosto chytit takto zásobník a uvidíme, zda Sten Gun bude střílet. Páčím od sebe, k sobě, maximálně, nic už to nejde, od sebe, k sobě, od sebe, k sobě, nic už to nejde, no, konec. Prázdno. Takže jak vidíme, úchop jakkoliv špatný Sten Gunu za zásobník se rozhodně nějak nepodepisuje na jeho spolehlivosti či dokonce nefunkčnosti a náchylnosti k závadám. Další věc, co jsem zkusil, tak to chytit za zde zásobníkovou šachtu a dotknout se záchytu. No a stala se mi jedna věc, podobná, o které mluvil ten protektorátní policista.
Takto se mi spříčil náboj a zůstal mi závil podevřený. Stalo se to snad Gabčíkovi, že z nervozity chytil takto po odhození baloňáku svůj stengan a zapříčinil si závadu, která by skutečně odpovídala definici spříčený náboj? Kdo dneska ví? Někdo by možná mohl namítnout, že ono foto, kde leží Gabčíkův stengan na zemi, by mohlo být vodítkem k tomu, co se vlastně na místě s touto zbraní stalo. Protože dle některých je patrné, že závěr je na půl cestě dopředu nebo přední pozici a rozhodně neodpovídá těm závadám, jak jsme povídali se závěrem vzadu či v tom slepém rameni. Bohužel nikdo ale neví, v jaké fázi a kdy se tento stengan fotil. A teď se vrátíme zas do té libeňské zatáčky. Ten povel k zastavení vozidla. A to, a děta! Dal ho vůbec Heidrich, nebo to byla potom následně výmluva toho Kleina, protože co si budeme vyprávět, to bylo vlastně naprostý porušení pravidel, když tak řekneme ochrany osob, close protection. Jak to vlastně bylo? Pan Vicvecko ve své závěrečné zprávě o vyšetřování atentátu říká, že vlastně Klein viděl vlastně Josefa Gabčíka, jak míří samopalem a vykřiknul atentátníci. A Heidrich dal právě příkaz zastav, a takže prostě Klein místo, aby prostě šlápnul na plyn a z místa útoku vlastně odjel, a to! Tak dupne na brzdu, zastavuje vozidlo a tím také pomáhá vlastně Janu Kubišovi vlastně dobře zacílit asi ten granát. Děda! A vlastně Klein dělá další chybu, že když jako tady potom vznikne vlastně ta přestřelka, tak začne vlastně pronásledovat vlastně Josefa Gabčíka, tím opouští vlastně chráněnou osobu. Ano. Nikdo jako nemohl čekat, že tady vlastně ještě mohl být někdo třetí. Takže být tam třetí, čtvrtá osoba, když povíme, kdyby tam byl ten Valčík, anebo ozbrojený Zelenka Hajský, no, nebo někdo z těch statečných lidí. No. Myslím, že to je další důkazem, že tady prostě nikdo třetí nebyl, protože jako určitě na tuto variantu taky museli být ty parašutisti připraveni. Kdyby se něco takového stalo, tak ten třetí by tam mohl krásně přiběhnout a prostě toho Heidricha prostě odstřelit. Co kdyby Gabčíkovi Sten střílel? Jak by to vypadalo? Reinhardt by velkou šanci přežití neměl. Nyní si zahrát ještě na Kubiše, který zde číhá s nachystanou bombou, což byly ve skutečnosti britské upravené protitankové granáty vzor 73, takto odjišťované. Zde byla páska, která se odmotávala v průběhu hození a pak fungoval tento granát jako nárazový. Takže zase jsme na místě události. Střílel anebo nestřílel Gabčík po selhání svého Stenu na Obergruppenführera? Protože žádné nábojnice se na místě nenacházejí a on ze svého stanoviště velmi špatně dolů na auto vidí. Jak to mohlo být? Pan Vicova zpráva, určená přímo Göringovi a Hitlerovi, hovoří jasně, je ze září 42 a říká, že po neúspěšném útoku se oba parašutisté pokusili postřílet osádku, ovšem netrefili pravděpodobně z rozrušení cíl. Mm-hmm. A pak museli okamžitě prchat, lidé křičeli, kyčkaje a tak. Já se ale zeptám teda, proč se nenašly nábojnice, které by odpovídaly střelbě proti Heidrichovi? To je lehké vysvětlení, protože místo činu u Mercedesu bylo totálně zničeno náhodně přiběhnovšími dětmi, které začaly proštěst, sbírali ještě sklíčka a tak. Takže ty nábojnice Kainoch z té přestřelky mohly skončit, v kapsách dětí. Já není důvod tomu nevěřit, protože od jedné z té svědkyně já jsem skutečně kdysi měl sklíčko z Heidrichova auta. To znamená, Gabčík zjišťuje, že mu stengan selhává a bere pistoli.
a jsme zase v naší zatáčce. Otázka, střílel Heidrich nebo nestřílel? Jak to bylo, myslíte? Já jsem bezpečně přesvědčen, že střílel. To je jednak svědek vodička, který hovoří o střelbě mezi Gabčíkem a Heidrichem. A potom na pozvu v mozaikové síně Nového říšského kancelářství říká Heinrich Himmler 9. června, že Heidrich dvakrát vystřelil. No tak mohla to být propaganda, protože oni se žádné tam nábojnice po něm zrovna nenašli. No a proč vlastně po Gabčíkovi nestřílel Heidrichův řidič Klein? To znamená, proč jej nezastavil střelbou v útěku? No on totiž svého Valtra PPK vůbec nesprovoznil. Jak tomu došlo? Za prvé, asi jeho neskušeností a neschopností ovládat tuto zbraň, protože ověřeně dle písemných záznamů mu přidělen asi 2 týdny před touto událostí a lze pochybovat, že s ní nějak cvičil nebo dokonce, že s ní střílil a byl někde na střelnici. K čemu teda asi došlo? K tomu, že buď si zbraň bez náboje v komoře jenom se zásobníkem ve zbrani jenom zajistil, a to ať bezděčně, neumyslně, anebo umyslně, a zapomněl na to. A dělo se to, že po natažení zbraně, kdy takto spadne kohout a ta spoušť vlastně je v zadní povoze a vlastně jí zmačknutí nic nespůsobí. A já si takto jenom tady vyhazuju náboje ze zbraně dalším a dalším natahováním. Přesně asi, jak se to dělo k Kleinovi. Konec konců náboje po něm byly na tom místě události nalezeny celé nevystřelené. Také je ovšem možné, že došlo přitasení zbraně třeba po vyjetí zásobníku takto. A on po každém vlastně natažení jenom mačkal bez nějakého dalšího efektu spoušť, protože by musel dorazit zásobník a natáhnout. Pak teprve by mohl střílet po Gabčíkovi, což se ovšem nestalo. Tady je to řeznictví, je to tady trošku jiný. Zde někde byl ten Klein za tím sloupkem, je to ano, tak? Přímo u tohoto sloupku. Takže tady dostal dvakrát do nohy od Gabčíka, který v tu chvíli vybíhá. On dokonce potom dával raněný Klein toho svého Valtra nějaké civilní osobě. Ano, byl to Tomáš Grošlik, už byl místní náhodně zde se vyskytující kočí, jo, ale zřejmě, jestli se neměli, mám pocit, že bojoval v první světové válce, takže měl nějaké obeznámení se zbraněmi a tak se pokusil s ní jako manipulovat, ovšem Gabčík už byl dávno. A pokusil se Gabčíka sám střelbou zastavit. To by tomu dalo teda. No, zakončeme to skutečně ve velkém stylu. Hodně jsme si tady povídali o Gabčíkovi, o té jeho pistoli Coltu 1903. A věřte nebo nevěřte, já právě tu jeho osobní zbraň teď držím v ruce. Pistole s číslem 539-370. Číslo, který za ty léta jsem si zapamatoval už na spaměť. V niklované úpravě přesně tak, jak se kdysi předpokládalo. Číslo zbraně je ověřeno hned ze 2 zdrojů. To znamená z Velké Británie, kde byla tato zbraň nafasována, a potom ze závěrečné zprávy gestapa, protože byla tato zbraň ztotožněna s Gabčíkem formou expertízy v kriminalistickém ústavu v Berlíně. No člověku se v takový moment trošku až klepou kolena, protože drží v ruce onu konkrétní zbraň, která střílela na zastupujícího říšského protektora, která eliminovala jeho říše Kleina a nakonec se kterou Gabčík s největší pravděpodobností ukončil svůj život po hrdiném boji v kryptě kostela, je opravdu něco.
Gabčíkovi se Heidricha, tu lidskou stvůru, přímo tam na místě tehdy zabít nepodařilo. Udělejme to my symbolicky a stylově právě dnes jeho zdání. No, myslím, že bychom tím Josefa určitě potěšili. Forever.